Vítejte v Hřivčicích u Peruce, což je obec kousek od Loun a dalo by se říct, že i kousek od Prahy. My tu máme na prodej rodinný dům, kde proběhla kompletní rekonstrukce a byla dokončena na konci roku 2020. Pojďte se podívat, jestli to není náhodou vysněné bydlení právě pro vás. Pokud vás dům zaujal, neváhejte mi zavolat a můžeme domluvit spolu osobní prohlídku. Budu se těšit na viděnou.